čtvrté domácí utkání v řadě bude hodnotit slovenský útočník Marcel Štefančík. Marceli, začneme trošku jinak. Mám se zeptat od Radima Tomana, proč máš takovou formu? No, už ho na mě budu rád, Radim, ale nevím, asi proto, že mám podporu v hledisku, velmi blízku. A to je kdo? Přátelka. Dobrá, takže přítelkyně dneska viděla dva tvé góly, ale to vítězství se, jeden tvůj gól, ale vítězství se nerodilo lehce. Takže jak zápas probíhalo? No, bylo to těžké, nemali jsme velmi dobré vstupy do tretín, na to musíme určitě zapracovat. A bylo to také bojované vítězstvo, by som povedal, keď jsme prehrávali. Prohrávali jsme 0-2 a přišla tam situace před první brankou, kterou ještě zkoumal rozhodčí. Jak jsi ten moment viděl, protože ty jsi střílel a Matouš to tečoval? No, já jsem si tam nabehol na vrchol kruhov a Standa mi to tam krásně poslal, já jsem tam byl vlastně úplně sám. A střelil jsem to do Matouša a jedného se to odrazilo a byl to gol, chvála Bohu. A takže si tak. Víš vůbec, co tam rozhodčí zkoumali a nebál se, že by tam bylo nějaká nedovolená věc? Oni zkoumali, myslím, postavení Matouša v brankovisku, takže to. Takže nakonec bylo uznáno, ale třetí třetina, začátek, opět inkasovaný gol a opět jsme museli otáčet. No, to je přesně ten začátek té třetiny, co jsem vzpomínal na začátku, že na to musíme určitě zapracovat. Potom přišla tvoje branka, protože ta první byla nakonec připsána Matoušovi. Takže jak padl gól? Ozi mi to tam hodil do prázdné brány krížem a já jsem mal vlastně prázdnou bránu, takže to už len stačilo tam nějak dostat. Spolupráce s Matoušem Menšíkem a Stanislavem Vrhelem, jak si rozumíte na ledě? De facto nový útok? Já si myslím, že si rozumíme dost dobře, určitě tam ještě je čo vychytávat, ale myslím, že je to fajn. Závěrečné minuty vám soupeř asi hodně usnadil, přesilovka 5-3. No, tak to už jsme si museli len postrážit, aby neušli z nějakého breaku, ale velmi nám to ulehčilo. Začátek soutěže, 6 utkání, 3 výhry, 3 porážky, takže pojďme zhodnotit ten vstup do letošní sezony. Tak 50-50 by jsem to zhodnotil. A celkově čekali jste víc, míň, nebo jak to vidíš herně? Určitě jsme čekali viac a proto musíme viac zapracovat a jít ďalej. Dobrá, díky moc. Slovák rozesmutil Slováka. Prosím? Že Slovák rozesmutil Slováka dneska. Tím rozdílovým golem. Říkali jste si spolu něco, špičkovali jste se nějak? On vypadal hodně nervózní, podráženě. Potom jsem křičel na vás na rozhodčí. Ne, jakože já nepoznám, takže